A tohle je poručík Lyudmila Pavlichenková. Lyudmila je 26 let, její matka a otec jí dali zdravé tělo i mysl a vychovali je k práci pro společnost. Já chci říct vám, že my pobědím. Chtěla bych vám říct, že musíme vydržet, protože neexistuje síla, která by mohla zasahovat do chodu a úspěchů svobodného národa. Musíme být jednotní. Jako ruský voják jsem vám, velkým americkým vojákům, pomohla. Svoju ruku. Spřátelení vojáci k vítězství.